Jsi mu dokopat, když leží na zemi. Ne ho nechat zvedat, ne ho nech... Nemu dovolit se zvednout, pokud můžu. Tere, hajzl. Nezvládám tu třetí obtížnost. Ten je hustý. Kopej ho. Jsem to vykryval. Thank you.
to se ještě jde na půdu. Tak uhni do prdele. Teda musím ho porazit. Dočíst ty noviny, do knihkupectví nakoupit ty knihy, přečíst knihy, nakoupit si zbraně a zastřílet si. Zkoušet nějaký ty zbraně, když mám plno peněz na zbraně a na vojici.